Hezký hokejový podvečer, máme tady 29. února, poslední únorový den, ale je to první den čtvrtfinále playoff první ligy nebo VSM ligy, jak ještě budeme 4 roky říkat. A do Jihlavy přijíždí CVK Havířova, takže tým, se kterým jsme končili základní část, tak s tím začínáme playoff letošního ročníku. Ještě než začne zápas, tak si řekneme sestavy obou manšaftů. Dneska máte nějaký, bude tady slavnostní zahání, takže ať se potom do toho nestupujeme, budete mít nějaký ohňostroje, nějaký bubeníky a cymbálová kapela prej přijede možná a tak dále. Takže HC Havířov nebo AZ 2010, brance číslem 51 Marek Laco, 60 má Petr Matoušek, kapitán a první obránce Jiří Krysl, 19 Martin Lenďák, 25 má v Havířově Daniel Graca, 22 Martin Mazanec, 23 Petr Punčochář, 59 Karel Korím, 28 David Bahounek, to je poslední bek. Útoky AZ 43 Tomáš Greš, 11 Antonín Pechanec a 30 Jakub Kotala. 12 má Marek Kalus, 88 Václav Majdl a 9 nejproduktivnější hráč Petr Kanko. 13 Michal Štefek, 64 Pavel Sedláček, 17 Roman Maliník, 21 Daniel Kurovský, 94 Jan Hudeček a 89 Tomáš Matějek, připravený ještě ze 41 Lukáš Bednář. Ostřící manšaft trénuje pan Štefan Mikeš, vedoucí družstva je Tomáš Matějek. Sestava Dukly, Dugy vám to pustí s obrázkama. A nebo nechte tam bubeníky, já vám se z toho pak řeknu. Tady máte zahájení, takže hasl se vej zimák. Puste si tam zvuk. Takže trošku se to nepovedlo, asi nevím, kde jsou druzy Sender, udělali chybu. Došel plyn nebo benzín, nebo nevím na co to hoří, Dušan Pařil tam ještě uklízí. Tak půlce zhruba to, půlce to hořilo, druhý půlce už ne, to se dá jist dělat. Ještě jsou tam nějaký bubeníci v kruhu z Prahy, prej bubnovali mistrovství světa, nebo co jsem slyšel. Těm to zatím bubnuje. Tak děláme si z toho srandu. Jako ze všeho si musíme dělat srandu, protože věřte, že srandy není nikdy dost. Ale já bych tam asi pustil Duky pomalý soupisku Dukly, ať to stihnem. David Honzík připravený. Začne playoff. Kuba Škarek dneska dvojka.
Tomáš Kaláb 41, s Bilčíkem Vlastou 5, Miha Štěbich 88, Ondřej Šafář 63, Martin Parízek 89, Vojtěch Zadražil 3 a kapitán Jirka Dobrovolný 7. První pětka Michal Duras 96, Josef Skořepa 81 a Aleš Jergl 16. 48 Honza Kolář, 9 Ríša Diviš a 14 Ondřej Beranek, to je druhý útok Dukly. Třetí útok Martin Kou 64, Filip Seman 24 a 71 Tomáš Harkabus. Čtvrtá pětka Pavel Mrňa 18, Marek Milenovský 55 a Lukáš Anděl 20. Trenér Petr Vlk, Franta Zeman, další asistent tam má Viktor Ujčík, Dugy nastavenýho, tohle je Karel Zeman, vedoucí družstva, ten šedivý pán, lékař Tomáš Engel, Nevolá Čepera chodí, Jindra Hurda Masér a Bohoušek Tománek Kustot. Stihli jsme to všechno. Skořepa proti Pechancovi vyhrál Buly. Skořepa. Jergl Bilčík. Lenďák je za pukem. Pechanec. Kotala. Vyhazuje na zakázané umění. Ještě jsem vám zapomněl říct rozhodčí. Jako hlavní dneska pánové Adam Kika, Petr Přikryl na čáře, Radim Adamec a Marián Poruba. Delegátem zápasu je Martin Hobola. Hlavní pořadatel Dušan Parzil, lékař opravdu Láďa Čepera dneska přišel, má službu. To je všechno, co v tom zápise můžete vyčíst, ještě jsou tam branky, rozhodčí a tak dále, to už vám říkat nebudu, to je stejně pořád stejný. Láďa Okurka, Gábina Šťastná a tak dále. Druhá pětka Dukly. Beránek, Diviš, Kolář, Štěbich a Šafář. Máme široký kádr, 4 útoky nabitý, 5. útok dneska sedí, jsou zdraví, kluci trénují a to je Březina, Malec, Prokš, bohužel dneska mají černýho Petra, jsou na tribuně. Střela Beránková, kterou tam nadzvedl hostujícího obránce. Tam bylo zaváhání hostující rozehrávky a Beránek tam byl v první šanci, ale Lacou by zasahovat nemusel. Diviš vyhrál Buly. Dobrá střela. Šafářova, Laco neviděl chvilku, kde má puk. Šafář, Štěbich. Beránek. Diviš, skáče mu puk, ale už ho má Ríša. Kolář. Tomu to odskočilo, škoda. Kanko. Dobrý Zbyňo, neblázni. Tady pozor na druhé straně. Kanko. Tam dostával puk, ale už zase Beránek. Taky on střílel přes beka. Ale vysoko přestřelil. Tohle icing. Třetí pětka Dukly na ledě. Kohout Seman Harkabus. Je Parízek. Je tam s Jirkou Dobrovolným. Dobrá vystřelil, trefil pouze hráče před sebou. Parízek, napadal tam Maliník. Martin Dože hledal Harkabuse. Punčochář přišel o puk, Kohout. Seman, Harkabus,
Jarka Buch se tam dobře uvolnil. Hledal tam Semana. Maleník. Jenom na zakázané uvolnění Roman Maleník vyhodil. Duka střídá, Havířov nemůže, rozhodčí se tam hlídají. Hostující kapitán tam něco říká hlavnímu sudímu a pěkný to není. Čtvrtá pětka, Anděl Melenovský Mrňa. Takže vidíte, že nezáleží na pořadí útokách, naše pětky jsou opravdu složený. Myslím, že je hodně dobře. To ještě, jak jsem říkal, jeden kompletní útok máme na tribuně. Pochopitelně jdeme do play-off z druhého místa, to nic neznamená, tohle je jiná soutěž, ale jak se říká, s pokorou, ale určitě ne se staženýma kalhotama, když Brod je ještě daleko. Mrňa za brankou v souboji s Kryslem, ten tam na hranici. Už to mohlo být jako krosček možná posouzený. To je chlapík, obránce a kapitán srdcař Havířova, který s kterým se budeme hodně potkat v sérii. A určitě ten hokej od něj bolí. Nejsou to šachy. Ale už jsou opět první útoky. Škoda teď. Skoře pana Jergla. Bylo to až moc dlouhý. Štebich musí hrát. Pepík Skořepa. Střídání. Začátek pochopitelně opatrný. Nikdo nechce udělat chybu. Teď ale možná Diviš zachytil rozhrávku Beránek. Laco si tam pohlídal tyčku, ale ještě Diviš. Kolář. Líša Diviš teď perfektně tam přečetl tu rozhrávku a Beránek se tam dostával do šance. Kapitán Duk Jirka Dobrovolný s pukem za naší bránou. Štěbich. Seman zachytil Kryslovo vyhození. Filip Seman se tam uvolňuje. Harkabus. Bylo možná naslepo na Semiše. Kohout, Štěbich. Semán. Ale už modrobílý. Bilčík. Má na zádech Kaluse. Kanko a přišel kotouč. Nech rozdabral Martin Kout, jde sám, ale puk si předhodil moc. Laco perfektně vyjel. Ale Kohout nabral perfektní rychlost. Škoda pro něj, že si to hodil moc dopředu. Martin Kohout teď ukázal na 3 metrech zrychlení. A trošku si to hodil víc a Laco perfektně vyjel a skočil pro ten puk. Vyhraná bule. Bilčíkovo nahození. Laco raději přikryje ten kotouč na brance. Tak samozřejmě vy jste se nedorazili na zimách, tak možná koukáte na náš přenos. Musím upozornit, že Duky dává banány. To není to ovoce, to jsou ty
přístupy do toho chatu. Anděl, Melanovský za bránou. Dobře se tam uvolňuje. Melis, Bilčík. A střela od modrý, Laco chytá. Jak samozřejmě zbyděl se mi směje, ale mám tu nejhorší nemoc, kterou může chlapa potkat, rýmečka s kašílkem možná trochu, takže léčím se, piju čajíček s medem a nemám pivo z Bíhoviska. V krabici je džus. Šafář. Důraz. Dobře tam prošel Michal. Laco si ho propuk. Korím vyhazuje. Tečovaný puk, icing to nemůže být. Šafář. Důraz. Michal Důraz. Prodělal menší výrozu taky. A měli jsme 10 dní volno, nebo kolik to tam bylo, takže v pohodě vyléčil, léčil, už i trénoval, dneska hraje. Chris tam podniká útočný výpad, ale vrátil se tam s ním. Michal Důraz. No Chris to hraje hodně od podlahy. To už jsem říkal. Diviš. Teď tam Chris se dvakrát za střídání poslal k ledu Michala Důrase. Vlčí zatím nechávají, aby se jim to nevymstilo. Hru. Jak to říct? Diviš jede s beránkem 2 na 1. Ríša Diviš, beránek, gól! Dukla bere 1-0. Ríša Diviš to zkusil sám, vystřelil, Laco v jeho střelu pouze vyrazil a pro beránka to není, nebyl problém. Dobře se hraný 2 na 1. Sice tam nahrávka nebyla, protože back si tam hlídal a Diviš to udělal zkušeně a puk je v brance Marka Laci, Ondřej Beránek, číslo 14, nahrávka Ríša Diviš, obrankaře Laca. Dukla vede 1-0. Pozor ale na Havízov teď, velká šance, dobře to dopadlo pro jihlavské barvy. Přihrávka rukou a ještě offside. Diviš. A byl to Honza Kovář, se omlouvám všem. Ještě jsou opakovačky, Honza Kovář. Byl přes tím střelcem. Puk se k němu odrazil, podívíš ve střele. A Honza Kovář, první gol v playoff. Tak jsem to Ondrovi trošinku. Třeba si ho ještě dá. Tímto se omlouvám Količovi.
A tady máte samozřejmě správnou fotku střelce. Nakonec Beránek má napsanou aspoň nahrávku druhou. Byl to on, kdo poslal puk Divišovi, pak už jsem se soustředil na Ríšu a vidíte to, vidím čtyřku na dresu. A myslím si, že halus gol to nebyl. Tady musím zareagovat na ten chat. Ríša Diviš to udělal perfektně, protože 2-1 back si hlídal nahrávku, vystřelil dobře, protože golman to vyrazil a Kolář byl tam, kde měl být. Teď pozor. Tam perfektně z rohu vyjel Jakub Kotala. A na druhé straně Jergl byl faulovaný, je úplně jasně. V každém případě Havířov je silný tým, to o tom žádná. Teď Nathan Kotala předvedl perfektní individuální akci. Vyjel tam z rohu. Pak tam ještě máme menší Trma Vrma, ale hned na to se vzal puk Jergl. Řítil se na bránu a Pechanec zatáhl doslova do písmene za ruční brzdu a stává 2 minuty. Štebich. Štebichová střela. Laco ani nemusel dostávat, byl tam Korým a Kolář se brankou a od nich se to odrazilo ven. Pak to ještě dokončili hosté, vidím vyhození až za naší klec, kterou hájí David Honzík. Zase Havířovčí vyhodili puk. Kala. Seman. Arkabus, Bilčík. Kohout. Seman. Kaláb. Seman. Filip to zkusil sám, ale netrefil zařízení. Tak Havířovčí zatím hrajou to oslabení dobře. A nebo Dukla tu přesilovku špatně. Marek Malinovský se tam objevil ve velký šanci. Strkanice, tam Karel Korým do našeho Beránka. Je přerušená hra, dokud mi tady nějakého dotazdivícího se diváka okolizuje, jak to máte s Lukášem Záblíkem, to máme dobře, to je dobrý kluk, hodnej. Je to hráč Dukly, nevím, komu patří. Havířov je už v plném počtu, pojďme zpátky na led, tak se k tomu třeba ještě vrátíme. Zadražil.
A tohle bude zakázané uvolnění. Lukáš Sáblík letos, prosím vás, plní roli trojky. Plus ještě trénuje tady golmany, takže je v Dukle. Letos si ještě nezachytal ostrý zápas. Smlouvu má s hlavou. Komu patří práva, nevím, Bevarek byl taky dlouho. Teda jsem s ním mluvil na tréninku Dukly, byl tady normálně. Teď tam byla šance Maliníková. Jergl. Důraz. Tlačil se tam Sedláček, ale naši kluci ho tam nepustili. Lenďák. Kaláb musí rád. Znovu Kaláb. Beránek, do něj Punčochář. Souboj u mantinelu. Korim. Netrefil bránu. Tady je mladý Kurovský, to je starší dorostenec v dresu Havířova. Písknutý offside. To je běh na půlce. Harkabu se uvolňuje. Ale už u něj je Tomáš Greš. Kotala. Greš. Tak tohle je přísný vyloučení. Hokejka tam byla, ne že ne, ale Greš byl v takovým předklonu, že už stejně by to neustál. Byly tam větší vraždy, který nepískli rozhodčí, to se mi nezlobte. A Ondřej Šafář, už na té svý lavici, jedeme dál. První přesilovka pro hostující AZ Havířov. Korim. Majdl. Je tam s Kankem a Kalusem, ale tady už je Míša Duras. Dobře tam prověřil. Hostujícího Laca. Kanko. Korimovi utekl puk. A perfektní práce Marka Majerovského a ještě Aleš Jergl. Neviděl najíždějícího Melise, ale udělal to dobře. A ještě si vystřelil na Laca. Dobrá střela. Tak zatím první minutka oslabení. Trojhlavu dobře dopadla. Pechanec. Krysl. Parízek. A ten vyhazuje.
Za pukem se řítí Ríša Diviš. No, zlobí tam rozehrávku. Krysl musel dávat hodně dozadu na pučocháře. Dobře, Jirka Dobrovolný a tady Tomáš Harkabus. Zase mu puk trochu odskočil. Pechanec. Duka je v plném počtu. Šafář hned odehrál puk. Semán. Dobře, Filip Semán. Martin Kohout. Byl faulovaný. Ale dobře si tam vyjel z rohu. Vysoudil si potlesk. Diváku na stadionu jsou tam dotazy, kolik tady lidí, no. To se těžko říká, těžko odhaduje, počkáme si na konci. Dva a půl tisíce určitě bych řekl, nevím. Jinak vyloučené je hostující 25. Daniel Graca. Takže ještě přesilovka pro Duklu. Jergl. Kolář. Jergl. Štebich. Znovu Jergl. Vystřelil. Spolupráce s Durasem, ještě jsme a Jergla jsme pásmo udrželi z Kořepa. Duras, Štebich. Jenomže pukům přeskočil okejku a o pásmo jsme přišli. Už jsme se zpátky z Kořepa. Kolář. Škoda. Laco to udělal chytře, vyhodil. Štebich rukou zasáhl, Duras nemohl hrát. Pískala by se nahrávka rukou. Na druhou stranu vyhodil hostující kapitán Krysl. Melanovský. Beránek. Diviš. Melanovský. Diviš. Tady bude. Zadražil. Vojta Zadražil. Vystřelil švihem, netrefil zařízení. A v došti vyhodili pouze k Parískovi. Melanovský. Beránek. Melanovský, teď tam udělal rotaci. Melis trefil hostujícího kapitána. Zadržel, ještě udržel pásmo. Zadražilová bomba. Netrefil bránu a Laco teď má puk ve svý lapačce přesně v době, kdy Havidov už je taky v plném počtu. Přestávce budou, budete mít přestávku, je program, nějaký dokumenty v Ojihlavě, domácí video našeho Rejži, děduli. No tak domácí, něco tam, něco vám tam prostě kluci pustí, takže když jste doma, si můžete dívat. Ocení hlavně v Havířově, viď? Kaláb, zase Pumelice, ale zase vedle. Laco ten puk vůbec neviděl. Bilčík. Semán. Kotala. Pechanec.
chlapcům nevyšlo. Jen to lízlo síčku. A střela Filipa Semana. Korim zase tam dohrával. Tak jestli se to dneska neporve, tak asi nikdy. Je to playoff, to je samozřejmě, ale Havířovští to dohrávají. A my se samozřejmě nenecháme, takže člověk, který se jí nepodepíše v chatu, s tím se fakt bavit nebudu. Jinak, jestli se vám nelíbí komentování, můžete to za prvý vypnout a za druhý můžete zítra přijít, můžete to komentovat vy. Jsem nachcípanej, mám rýmu, blbě se mi mluví a ještě máte nějaký keci. Tolik asi k tomu a těším se, co mi pustíte za přenos Zavířova. Zdár, Troubové. A už mi to Dugy neukazují. Už se na to dívat nebudu. Nevím. Pojďme na hokej. Minuta a 3 sekundy do konce první třetiny. Třetiny, ve které byla Jihlava podle mýho laického názoru hokejovější a zaslouženě vede. Zásluhou pěkný branky Honzy Kováře. Kdy tam unikli, když ho Diviši měli dva na jednoho a Volaca to tam Ríša nahrál Količovi a berem 1-0. Jergl dobře tam se uvolnil přes Maliníka. Maliník, dobrý kluk, hrál taky něco v hlavě. Důraz netrefil bránu. Ale pěkně se tam najel a uvolnil. Maliník. Honzík vyráží. Tady ten pokus Tomáše Greše. Lenďák. První třetina je minulostí, takže po první třetině Dukla Jihlava a Zavířov 1-0 a trefil se Honza Kolář. Po představce zase ahoj, teď tady máte ty dokumenty. Město Jihlava leží v samotném srdci kraje Vysočina. Přirozeným centrem města je Masarykovo náměstí, které bývá právem označováno jako jedno z nejprostornějších historických náměstí u nás. Už od svého vzniku se pomyslně dělilo na horní a dolní. Dominantou horní části náměstí je Mariánský sloup, který byl postaven na paměť toho, že se Jihlavě v roce 1688 vyhnula velká morová epidemie. Nepřehlédnutelné jsou také kašny, které zdobí obě části náměstí. Horní kašna je ozdobena sochou boha Neptuna, dolní sochou bohyně Amfitrité. V horní části náměstí se shromažďovala městská obec a stavěly si zde domy nejbohatší obyvatelé města. Proto zde naleznete i historickou budovu radnice, jejíž chloubou je velká gotická síň v prvním patře. Nedaleko od radnice se nachází v budově městské knihovny vchod do jihlavského podzemí.
Jeho celková délka činí 25 kilometrů, na zpřístupněném okruhu projdete i raritou, takzvanou svítící chodbou, která byla objevena v roce 1978. Celé historické centrum je obklopeno hradbami, které byly vybudovány krátce po založení města před polovinou 13. století. Z doby 14. století je známo také pět bran, z nichž se do dnešních dnů dochovala pouze jedna – brána Matky Boží. Tato brána je typickým symbolem města, je přístupná veřejnosti jako vyhlídková věž. V těsné blízkosti brány, v místech, kde stávala židovská synagoga, se dnes nachází park Gustava Mahlera. Gustav Mahler, světoznámý hudební skladatel a dirigent, žil v Jihlavě s rodiči a sourozenci od roku 1860 do roku 1875, kdy odešel studovat do Vídně konzervatoř. Expozice, věnovaná jeho osobnosti, se nachází v domě Gustava Mahlera. Rodiče Gustava Mahlera jsou pohřbeni na jihlavském židovském hřbitově. Pokud si budete chtít prohlédnout Jihlavu z výšky, doporučujeme návštěvu vyhlídkové věže kostela svatého Jakuba. Ochoz se nachází ve výšce 40 metrů a umožňuje výhled na historickou část města a jeho okolí. Můžete tak vidět i další jihlavské kostely. Minorický kostel na nebevzetí Panny Marie, barokní kostel svatého Ignáce z Loyoly, kostel povýšení svatého kříže, který prošel zásadní rekonstrukcí, kostel svatého Ducha či kostel svatého Pavla. Nedaleko od centra se nachází ještě kostel svatého Jana Křtitele. Za návštěvu jistě stojí i Muzeum Vysočiny a oblastní galerie Vysočiny, které sídlí v krásných středověkých domech. Tento videospot je rovněž k dispozici po načtení příslušného QR kódu. We'll be right back.
Po druhé dnes hezký večer z horáckého zimního stanu v Jihlavě. Jsme na začátku druhé třetiny. Skořepa vyhrává Buly nad Pechancem a zavedení 1-0. Ve čtvrtfinále play-off pokračujeme. Jergl. Duras, Jergl. Jergl. Opět tam byl dohrávaný Kryslem. Asi třikrát na toto střídání, že Jerglík odjíždí z bolestivou grimasu na střídačku. Kroužil branku a je to gól. Až se Dugy zaradoval. A Honza Kolář, druhý fik. Ale pochválme tam Beránka, tohle byla opravdu hezká akce. Obkroužil tam, nebo z rohu vyjel, obkroužil branku a na brankoviště čekal Honza Kolář a druhý gól. Honza Kolář, Dugy ukazuje fotku. Až se zaradoval, zakřičel si taky gól, kluk jeden tady vedle mě. Děduva taky. Tak to bývá. Když si naladíte jihlavskou stanici HZSTV1, jak to pomenovali kluci. Tady se fandí Dukle. Už nějaký ten pátek. A Honza Kolář nám dělá radost. Host z Pardubic dal druhý gol v tomto zápase. A svůj druhý. Harkabus, Semán. Ještě hledal Kohouta. Harkabus. Ale bude se vylučovat. Byl tam nedovolný zákrok. Dukla už má výhodu. Zadražil. Jeho pumelice. Laco ji neudržel. Tady máte opakovačku, vidíte to, Beránek perfektně, teď se dostává k puku, odmítl si hráče a Honza Kolář. Punčoška dostává 2 minuty. Je to hodný kuk z jižních Čech. Minulý ještě hrál Havířov, tak jsme si pokecali, zazpomínali jsme na baráž a tak dále. Přesovka Dukly. Skořepa. Kolář. Duras. Kryso se tam položil do té nahrávky. Jarko by to nevyšlo, ale jak to bývá, kolika taková halustřela je lepší než normální. Duras. Skořepa. Míša Duras. Kolář. Jergl. Ale. Štebich. Duras. Štebich ještě udržel modrou čáru. Duras. Skořepa. Zase vrací Durasovi. Duras vystřelil, Laco jenom vyráží a až teď vyhazuje. Hostující Lenďák. Beránek, Melenovský a perfektní zákrok Laca. Beránek tam byl natlačený na brankaře, to se pak nemůžete musí divit.
Ještě ho tam masíruje Krysl, ale kapitáne, nemá to tam tlačit, on by do toho brankaře nešel. Krysl to takhle hraje, takhle to brousí. Jak jsem říkal, jo, hra bolí. Patří to hokej, i k playoff samozřejmě. Melnovský ještě půl minuty přesilovky. Parízek. Zpátky na Melise. Zadražil. Diviš. Parízek zadražil, bude střílet. Netrefil. Má vyhození Havírovských. Havířovský jsou v plným počtu. Kunčoška na ledě. Semán. Nebude to icing, zjíždí se tam. Tak hoši. Tohle je jasný pravidlo o hybridu, když kohout tam byl dřív. Teď jsou lidi právě naštvaný, protože kohout tam zatím pukem valil a chtěl hrát. A pravidla dneska tohle umožňujou. Rozhodčí se nedomluvili. Kaláb. Punčochář vrací hru. Na naší bránu, Bilčík. Kohout. Kaláb. Semán. Filip to ještě zkusil, centroval. Mrňa, ale Korím. Je rychlejší. Kaláb. Bych. Malenovský. Je u něj Pechanec, Anděl. Mrňa tam teď dohrál Korima. I my máme borce. Krys na tu hru připravený a jak jsem říkal, s pokorou, ale nikoho se nebát. Blíží se nám polovina zápasu a Dukla Jihlava vede na Havířovem 2-0. Důraz hned po buli pálil a trefil Pechance. Skořepa přenechal to Jirglovi. O, hodně špatná nahrávka na Pepíka Skořepu. Jirka dobrovolný, nepustil tam hostujícího Greše.
Majdl neprošel. On nakonec Souha ještě v pásmu, střela, krysla, Honzík vyráží. Diviš. Trefil pouze krysla. A dobrá střela, Vojty Zadražila. A co vyráží, Kanko. Krysl. Vás třeba od vlastní modrý čáry na Davida Honzíka. Harkabus. Dobrá střela Harkyho. Sám si jel zatím odraženým kotoučem. Kohout. Štebich. A zase zákrok hostujícího golmana Laca. Postavení útočícího hráče brankoviště. U brankoviště jenže Marek Mojnovský chtěl vyjet, ale Korý mu tam natlačil. Sudí přerušili hru. Korým. Hudeček zaváží kotouč. Bude se vyučovat. Zdvižená pravice, hákování. A za katr půjde Marek Mojnovský. Moc se mu to nelíbí. Hlavní dozorčí přikryl, ho tam poslal. Je se punčochář. Kanec, Kotala. A dobře jsme tam jezdili a ještě Pepa Skořepa může. Michal Duras, dobrovolný, vyprášil beton. Marka Laca, Jirka dobrovolný, kapitán Dukly Hlava. Pechanec. Kotala. Pozor, teď jsme tam nevyhodili. A nakonec byl ve středním pásmu. Tam byla drzá klička, punčochář. Už to tam procedil Honzíkovi mezi náma, naštěstí ten puk se došourá mimo klec. Ale tam byla dobrá a drzá klička Greše a perfektní nahrávka na volného punčocháře, který tam sjel do ideální pozice a mířil dobře, ale teď jsme měli štěstí, Honzík. Ten puk blokoval a vyrazil se, došoural se mimo.
A dobrý vyhození našich borců. Ještě 20 sekund přesilovky Havířova. Byla tam asi zatím největší šance AZ-u v podání Petra Punčocháře. Kohout, 2 na 1. Jede mu tam Harkabus. Škoda. Teď rychle zpátky. A offside. Přesně ve chvíli Melis skočil na led. Takže oslabení jsme přežili. Polovina zápasu a to je to nejpodstatnější. Duka Jihlava vede na Havířovem 2-0. Zásluhou dvou branek Honzy Kováře. Anděl. Ale nikdo mu nekřekl záda. Byl za ním Matěk. Kaláb. Bilčík. Byl dlouhý na Melenovského, ale ten se dostal k puku. Melis. Do vohně na Anděla a Mrňu. Mrňa tam operuje od Montinelu. Skořepa, jenže je u něj Pěchanec. Pepík se tam dostával. Zarovka na Mrňu. Ten to přenechal Zdražilovi. Ještě. Duras. Jergl. Bilčíková rychlá střela. Jenomže Pechanec si vzal kotouč. Dobře přečtěte hru. Parízek. Duras Jergl. Hezká střela. Jenže netrefila tři tyče. Duras. Diviš. Divoch pěkně. Další zákrok Marka Laca. Beránek. Hraje dneska dobře. Pochválíme mladýho útočníka. Kolář. Je při chuti. Jenže teď trefil Pechance. Beránek. Tohle bylo vysokou kejkou. Hra je přerušená, ale ještě bych musel ten puk ráhat tam. Vyhraný Bully, Kohout. Jo, pokus šel hodně vysoko nad branku Marka Laca. Harkabus, pěkně se tam uvolňuje Harky. Našel Semana. Harkabus a znovu přestřelil v ideální pozici. Mezi kruhama byl Tomáš Harkabus úplně sám. Kaláb. Bilčík. Se tam ztrazili dva naši.
Štefek. Nepřesně na Mazance. Těžíme z toho. Anděl hledal Melenovského, ale nahrávka byla zblokovaná. Ještě Mrňa s Andělem bojují o kotouč. Mrňa. Melenovský. Pozice Vaňa Greckého za bránou. Zadražil. Dneska také pálí. Ostrej má, ale tentokrát hostující golman tu střelu viděl a chytá do lapačky. Jinak Dugy mi řekl, ať ještě vysvětlím ten. Přenos zavířován nebude. Nebude ani od nás, ani od nikoho jiného. Žádali jsme samozřejmě. Hned jak bylo jasný, že budeme hrát za Zavířovem. Už před dvěma rokama nám to nebylo umožněno ani povoleno. S tím, že Zavířov si to nepřeje, tak to prostě tak je. Respektujeme to všichni a my jsme si našli jiný program. Takže, jestli chcete vidět hokej Zavířov Jihlava v pátek a v sobotu, nezbývá vám nic jiného, než sednout do auta a jet. Nebo do vlaku, nebo do autobusu. Někdo možná může jít na kole, jsou takový blázni. Ale úplně v klidu, tak to prostě je a my s tím problém nemáme. Takže dneska už nejsme jediný, přenosy se dívají z Přerova, z Budějovic, Skladna, tam to bude dokonce na Sport 5. Takže první liga má i svýho sponzora, na 4 roky další podepsala firma VSM, takže první liga bude víc vidět, doufejme, i v televizi, takže pokud ani nikdo nechce, tak s tím prostě nic neuděláme. Tolik k tomu a máte to i na našich stránkách, i na Facebooku a tak dále. Teď ale Míša Duras taky perfektně tam bojuje. Zatím prostě Dukla Jihlava lepší na ledě. Za to jsme my, Jihlaváci, rádi. Vedeme i 2-0. Ale samozřejmě zápas ještě není konec. Teď střílel Pechanec. A David Honzík má puk ve svý lapačce. Zení Krysla, ještě pořád byli u puku hráči AZ. Byl to Korim, který tam střílel. A předtím ne Krysl, ale Mazanec. Havířov má pořádný chlapíky, to jsou snad dvoumetroví borci v obraně. Lehkej super nás určitě nečeká, zatím to zvládáme dobře. Kolář. Kaláp ještě udržel pásmo. Beranek dobře na Korima. Kánkou posunul na Kaluse. Kanko, Kalus a David Honzík. Se tam mají to zbytečně ohnal. Je to playoff, i Duka brání svýho golmana samozřejmě. Rozhodčí jsou možná trošinku benevolentní, to je asi to pravý slovo. Já bych tam byl, jak to vyhazuju všechno. To vám řeknu na rovinu. Samozřejmě OK, nejsou šachy, ale... Pochopitelně je to playoff, co k tomu patří. Hráči jsou profíci, do práce ta nemusí chodit, vyspí se, hrajou další zápas. Tak samozřejmě. Harkabus. Parízek.
Kohout. A zašlápnutý puk. U mantinelu, u střídačky. V záběru vidíte Bejka Dřevěnýho. To jsem rád, že je taky v televizi. To je ten mladík v té modré bundě na té střídačce. My si tak říkáme. Bejku Dřevěnej. Tebich, Šafář. Znovu na jugoslávského reprezentanta Mihu Štebicha. Mňa. Puk si hodil moc před sebe. Laco přikryl. Pechanec vyhrá nad Pepíkem s kořepou. Jergl. Pěkná střela z rohu. Duráz, kořepa. Duráz. Ale opuk jsme přišli. A opásmo taky. Kaláb. Duráz. Vilčík. Laco přikrývá. Je za pukem, tam je. Pepa skořepa. 2,5 minuty do konce druhé třetiny. Teď se nám to trošinku... To tempo hry zpomalilo. V další přestávce uvidíte Sestřih. Dneska tebe nějaký pochod fanoušků z města na ten hokej. Bubeníci z Prahy přijeli, zabubnovali, to jste viděli. Tak dědu a to nadšeno natočil, se stříhal a přestávce a to tam pustí. Že čert a dědu a nikdy nespí, to si pamatujte. Souboj za u mantinelu za brankou Marka Laca. Nakonec vyhazuje Kanko. Honzík vyjel pro puk. A zase ho měl první Kanko. Lenďák. Diviš. Když se zachytil na modrý čáře, okamžitě vystřelil. A Martin Parízek tam sjednává pořádek před brankovištěm Davida Honzíka. Jsou to emoce, to playoff.
Bude se nám opakovalo, Havířov vyhrál. Štefek se tam tlačil k zakončení, ale borci v černožlutém ho ozbrojili. Ještě Maliník. Jeho střelu na dvakrát zdekeroval Honzík. Zase Strkanice, Sedláček, ten taky si dával asi krvavý steak před zápasem. Dobře, Michal Duras. Hned po buli tam vystartoval. Sudí, nic mu to nahrál. A pak to přerušil. Ty seš teda nelida. Mohl spít nahrávku třeba na gol. Nevím, rozhodčí je součást hry, tohle by měl nechat. Podle mýho laického názoru. Zmařil šanci Pepovi Skuřepovi. Jergo. Korým odpálil, jenže zase takový nahození jak na volejbale. Poslední minuta druhé třetiny. Bilčík z Kořepa. Jerglova dělovka. Laco sklapal betony včas. Šafář. Mrňá. Našo se vystřelil na Laca, je za tím kotoučem. Tak Pavlovi Mrňovi tady ta hra nedělá problém a jestli jsem říkal, že se to možná popere, tak na Mrňu bych si vsadil z našeho týmu, že bude ten, kdo si bude bouchnout. Tak 9,5 sekundy. Pojďme to dohrát. Dobrý buly od Ríši Diviše, Beránek. Fakt dneska je dobře. Jde do toho. Ještě Strkanice, Diví s Majdlem. Václave, Václave. Nech toho Ríšu bejt. Ještě tam si Kanko. No bude to zajímavá série. Máme se na to těšit. Druhá třetina, o přestávce je tam program, jak jsem říkal, nějaký sestřih toho pochodu. A pak zase ahoj a čau.
Thank you.
dnes hezký večer z horáckého zimního stadionu v Jihlavě. Třetí třetina nám právě začala. A to nejpodstatnější je, že Dukla vede nad Havířevem 2-0. Hned je tady icing hostujícího AZ-u. Skořepa vyhrál Bully, jenomže Kaby mu to přeskočilo okejku. Důraz. Kolář. Štěbich. Tady je Kolář. Jede tam z kruhu. Dugy. Uteklo mu to, škoda. A Kolář si tam dobře natlačil. Velká šance na hat-trick, třeba ještě nějaká bude. Nakonec se zakončí, ani nedostal, ale... Škoda pro jihlavské barvy. Seman Kohout. Harkabus. Seman. Harkabus tam dobře vyštěral kotouč. Harkabus. Kohout. Zkusil to na Laca. Ten jenom vyrazil, Harkabus. Ještě Kohout a tady už je Maliník. Ale Maliník nevyhodil. Kohout. A Laco má puk v lapačce. Anděl zachytí jeho rozhrávku. Mladenovský ještě hledal Mrňu. Škoda. Připravil se mu tam krysl od cesty. Anděl se vrátil. Dobrovolný, Anděl. Pak jeho hrávka. Nikoho nenašla. Jirgl. Byl mu písknutý offside.
Tuzoslav. Ríša Diviš. Beránek. A Laco. Dobře jeho zmenšit úhel. Kanko se dostává k puku, ale je u něj Štebich. Honzík raději přikryje. Musím pozdravit předsedu Filie Gríse do Deutschlandu, Stuttgart. Dugy ještě mi údají upozorňuje, že Nilo se tam ptá na tom chatu, proč banujeme názory proti Jihlavě. Protože jsou špatný. Ne, samozřejmě, Dugy tam je o to, aby tam mazal ty sprostý slova, takový ty věci. A tam se nedívá, jestli někdo z Ostravy, nebo z Havířova, nebo z Jihlavy, to ani nepozná, že jo. Takže asi tak. Arkabus, ale dal Kohouta. Nakonec Martin Kouce v puku dostal, ale už ho má ostující kapitán. Kohout dobře teď. Rising Dukly. Teď tam ale museli naši kluci vyhodit puk, protože tam byli pod tlakem. Majdl. A jo, pokus zblokovaný. Honzík vyráží střelu od modlý čáry, kterou tam poslal. Offside. Anděl. Tam to trochu cinklo o tyčku. V útočním pásmu Marek Manovský proti Pechancovi. Měli zvěrá Buli Anděl, Kaláb. To bylo celou moc práce, ale co neměl. Anděl. Ale co hlavičkou. Jeho pokus vytěsnil nad. Thank you.
Skořeba se hnedkom po buli dostávala k tomu puku. Šafář, Jergo. Kanko, Punčochář. Maleník na buli proti Pepíkovi Skořepovi. Obraný pásmu Dukly. Po buli Jergo si vzal puk, jenomže začal pouze vyvízt za modrou čáru, pak skončil na ledě. Důraz. Udělal to chytře. Chris udělal chybu, Kolář. Zase chyběl kousek a Kolář mohl pěkně zakončovat. Maleník tam ještě vystřelil na druhé straně. Korím. Trefil pouze hráče před sebou. Harkabus. Parízek. Na Semana ten jenom protečoval na Harkyho. Harkabus taky dneska, velmi dobře. Takže místní hlasatel hlásí 2736 lidí. Přišlo do dnešní hokej, takže náš tip byl celkem přesný. Na to, že je pondělí, celkem dobrý, si myslím. Anděl vystěl rozhrávku hostů. Okamžitá střela, ještě Parízek. A tady už hosté. Tam Greš centroval před bránu a zase se tam strká Kotala s našima hráčema. Však přijeď jedna z toho Deutschlandu a oslavíme ty naše narozeniny. Geburtstáky, abych mluvil tým skoro druhým jazykem. Nezapomeň ale na češtinu. Kanko ozbrojen, Skořepa se tam uvolňuje. Má to na backend Pepa Skořepa. Netrefil backendem přesně. Ještě Miha Štebich a Skořepa backend po druhý. Jergl. Důraz. Ještě bych tam čekal ten souboj s Kankem. Důraz. Štefek, Kanko a je to snížení. Lacinej gól. Kanko tam chvilku byl sám a
2-1. Přišel Kankův gól, blesk čistého nebe. Našel Kanka a naši beci se tam rozestoupili a chyba. A kdyby chyby nebyly, tak by góly nepadaly a nikdo by na ten hokej nechodil. Zadražil. Kolář. Vojtovi to asi přeskočilo kýku z Dražilovi na modrý čáře. Korim. Puk si vede Graca. Icing Havířova. Kavu seď fotbalově, ale jenom k Pechancovi. Šafář. Kohout. No, Laco nevěděl, kde má ten puk teď. Po Kohoutově střele. Tady už je Anděl. Melnovský, dobře, teď napadáme. Bilčík. Melnovský. Mrňa. Kaláb. Opět Tomáš Kaláb. Lukáš Anděl. Nahodil, ale střídat. Mrňa tam bojuje o kotouč. V rohu, v útočném pásmu. A už se hra přerušila. Jergl. Štefek, teď škoda.
tak teď nevím, proč se nepískal icing. Ale jedeme dál, Jirgo. Maliník. Napadal tam Parízek, ten si hodně vyjel zautočit. A vrátil jsem tam za něj Beránek. Ale tohle nebylo dobrý. Paríska. Tak teď už to Ríša Diviš vyveze. Maliník je na ledě dlouho, jde střídat. Kaláb. Tečovaný puk. Mazanec, Kaláb zachytil. Ale škoda. Seman se natahoval, ale nedošáhl. Kaláb. Šafář. Arkabus. Dobře se tam uvolňuje Harky. Zakončení už se nedostal. Vysel tam na něm Havířovák. Třeba Štebichova. Šli jsme za ní, ale Laco jí podrží ve svý lapačce. Dobras zachytil rozhrávku hostů. Mrňová střela. Neměla pod sebou razanci a navíc Laco ji viděl a ukryl ve své lapačce. Od začátku zápasu tam Havířov má takovýhle při té rozhrávce chybičky. Štefek. Zadražil. Malenovský. Anděl. Hra je přerušená. Korim. Bilčík bere puk za bránou. Trošku tam zaváhal, ale na pomoc přijel Skořepa. Teď Bilčík tu chybičku napravil. Jirgl. Našel Durase. Jenže Grace ho nepustil, nevadí, pomohl tam Skořepa. Chytře si tam podržil kotouč, Duras. Ten se tam uvolňuje. To tam Korim trošku zariskoval, ale Beránek ten puk nakonec neměl.
tam čáry rozpažil, to bych se chlapče hádal. Asi tak jako naše střídačka. Bych. Ale teď to Divič přiklepil přímo Pechancovi. Samozřejmě nechtěně. Kolář. Čochář. To byl volejbalovej, basketbalovej rozkok. Harkabus s Punčochářem a Punčoška to vyrazil mezi diváky. Kohout, co tam dere, Harkabus. Sjelo mu to Harkimu. Bilčík. Už byl puk za modrou, takže Dukláci museli vyklidit pásmo. Tady dobře Kohout. Před Štefkem a tak to snad ne. Vždyť to bylo o puk. Martin Kohout hrál první půlka, pak si Štefek o tu hokejku. No nevím, no. Rozhodčí to odvolal. Jsou tam dva, tak přece jenom si asi poradili kluci. Zvítězil zdravý rozum. Samozřejmě máme spoustu kamarádů mezi rodičíma, víme, že to není lehký rozhodovat ten zápas, nechtěl bych to dělat. A teď využili kluci toho, že jsou tam čtyři a poradili se a správně to odvolali, protože to by byla blbost za to Kohouta vyloučit. Anděl. Dobře Mrňa. Anděl. Malenovský Anděl znovu. Štěbych. A Krise se zase zbláznil. A teď půjde na trestnou hlavu. A oba, tak to teda pane rozhodčí. Promiň. Teď tam Krystel sundal si hráče po vedání puku. Mrňu evidentně loktem do ksichtu, bylo to tady vidět pod náma. Mrňa půjde taky. Ale Krystel potřebuje vychladnout, to jako bez debat. Taky už sedí na trestný.
oba dva dostávají po dvou minutách. A hrajeme ve čtyřech na obou stranách. Punčochářová střela, taková skákavá. To nemají Glumani rádi. Dobře to dopadlo pro Davida Honzíka. Kaláb. Je tam víc prostoru, tak pojď to Kaby zkusit. Šafář dobře teď. Že už tam zase má Malníka na zádech. Korim. Mihaš Tebich. Narazil si s dobrovolným. Obraz bude střílet. Dobrá jedovka. Ale šla mimo. Ale co zasahovat vůbec nemusel. Seman. Dělá to dobře na Harkabuse. Harkabus vyjede z rohu a vystřelí. Laco má puk ve své moci. Tak necelá minutka do konce třetí třetiny. Samozřejmě tady timeout. A výročtí trenéři se budou radit. Ještě 16 sekund, když se dobře dívám. To bude ve čtyřech, to znamená pak, když sáhnou hostující trenéři powerplay, tak to bude 5 na 4. Samozřejmě radí se i domácí střídačka. Hlavní slovo tam má hlavní kouč Dukly Jihlava Petr Vlk. Ale i Franta Zeman tam přidává svoje poznatky a timeout tam skončil. Co je podstatný, že hazovat se bude před brankářem Lacem. Ale myslím, že pokyn je jasně, že jak nebudu mít zavěžováci půl pod kontou, tak půjde z brány ven. Štěbich. Půl nenápadnou střelou zkoušel. Skořepa trefil půl ve vzduchu. Ale co už je? Vyjetej. Prázdná klec Havířová. Mančaty už jsou úplně pošlu, takže klasika 5 na 5, respektive tečkom 6 Havířováků. Tečka láp, škoda. Chtěl trefit prázdnou bránu a trefil pouze Števka. Chris to bude pálit, ale střela mu vůbec nevyšla. Posledních 10 sekund. Ještě prudká rána na Honzíka. A to už je dobrý. Zaplať pámu za ty dary. Dukla Jihlava udělal dneska první zářez na pažbě. Poráží v prvním zápase čtvrtfinále první ligy AZ Havířov 1-0. Stejným poměrem je to i na zápasy v sérii. Zítra pokračujeme hned dalším bojem. Že se předávají hráči nejlepším hráčům zápasu. Za hostující mančaft je to hostující golman Laco.
na straně Duky je to Honza Kolář. Nevidíme, co dostane Kolář, ale Laco dostal příjemný dárek, multipak Jihlavský Renácky. Poctivý pivo z Jihlavy, tak ať mu chutná. Jinak se jde do kabin. Pěkně si odpočnout, zregenerovat a zítra zase na zápase. Co je důležitý, Dukla Jihlava dneska porazila Havířov 1-2-1. Vedeme v sérii 1-0 na zápasy a zítra zase na zimák 17:30 na značky, jak říkáme. No a vy, co nemůžete přijít, jak se nás puste, třeba bude i přenos. Mějte se, hezký večer z Jihlavy a zítra další mač. Ahoj a čau.